Vy jste hráli v oslabení poměrně dlouhou dobu, 55. minuta a přišel faul Filipa Novotného na Davida Buchtu. Hlavní rozhodčí Marek Radina za tohle udělal červenou kartu. Ještě ta Buchtova střela vlastně mířila do tyče, ale pak se k tomu hlavní rozhodčí vrátil a vyloučil Filipa Novotného. Je to na červenou? Je. Jenom je diskutabilní, jestli tam nebylo offside. Já nevím, no tak jako z té Boleslavy neukazují moc tu, ty záběry. No protože jako, tam jsou nízký tribuny a ty kamery nemají dostatečný nadhled. Ano, takže nikdo to nezjistí. No, tak, takže nebyl offside. Takhle no, asi nebyl, když se nepískal. Vůbec to nechci nějak jako snažit se ještě z toho dostat. Jasná červená karta, pokud nebyl offside, tak byl poslední ten Buchta. Dokonce ten chlapec ještě se udržel na nohách, správně nesimuloval, nepadal a tam to hrávnulí tam bylo, že ho to rozhodilo a to je prostě faulový zákrok. Jo. To je zase sympatický, ne? Jo. Přiznání. Velmi. Dá se říct, Tondo, že Miroslav Koubek i tím svým projevem, třeba v tomhle pořadu, opakovaně, že pomáhá zlepšovat kulturu mezi českými trenéry nebo vůbec v tom českém fotbalovém prostředí, kde to není vždycky úplně dokonalé? No, myslím si, že z trenéra je cítit nadhled, veliká zkušenost a jako vyklidnění. A jsme se tady čili odpověď jednoznačně ano. A já si myslím, že právě kvalita hráčů v české lize je velmi podobná v těch týmech. Samozřejmě jsou tam pak ty špičkový týmy, které dosáhnou na kvalitnější hráče, to je všude, ale ten rozdíl není takový. A já si myslím, že ten realizační tým a především ten head coach tady právě může pomoct tomu týmu svým přístupem, komunikací, vůbec nastavením té atmosféry v kabině. Ono se o nás, o Češích, mluvilo vždycky, že kabinu tady, když ji máme zvládlou, dokážeme nemožný, dokážeme překonat i silný soupeře. A já myslím, že i v té lize je to znát, že trenéři, kteří s tímhle umějí pracovat, a není to jednoduchý. Takže vždycky ten mančaft prostě posunou mnohem dál a vznikají i ty překvapivý třeba výsledky jakoby toho trpaslíka proti tomu Goliášovi. Takže nás to ani překvapovat nemůže. Trenér je jeden z nich, který tohle podle mě umí dlouhodobě a dokáže to. No. Pepo, souhlasíš? Souhlasím naprosto. Souhlasím, já pana trenéra Koubka dlouhodobě obdivu i za jeho působení v Bohemce jsem ho měl velmi rád, takže myslím si, že ta jeho persona je jako dokonalým příkladem toho, jak by měl trenér fungovat. Hezky. Mirku, to nebylo domluvené. Pozor, to nebylo domluvený. A tam už se trošku lesknou oči. On se normálně rozpáčí. Na pusinku tohleto. Chvála zprava zleva. Ale já třeba budu trošku oponovat, že já mám rád... To bych nedám. Já mám rád ty impulzovnější. Pro mě třeba zase jako perfektní je trenér Svědík. Já ho mám prostě rád za to, že tam lítá jak čert. Já zvu taky, prosím tě. Trenére málo. No, to už je na vás, se už podepisuje věk. No, ale ten tam lítá tak, že se o něj nikdy bojím. Jako. Já vím, že bojím o Svědíku. Ne, ale každý mám, jste originál a v tom je to dobrý. Jako, mě třeba mrzí, že Petr Rada zmizel z první ligy, nemáme ty glosy po těch zápasech a jste každý originál a nejste nudní, což je dobře. Filip Čihák měl ještě na hlavě gól v nastaveném čase nebo v samotném závěru utkání. To znamená, že oslabený Hradec přeci jenom mohl to utkání vyhrát, získat 3 body. A Čihák i Trusa přicházejí na hostování z Plzně na 2 roky. Sice jste přišli o Vlkanovu, ale tohle mi přijde jako zajímavá hráčská náhrada, dvojnásobná, i když na jiné posty. A hlavně dlouhodobá, když jste na 2 roky. Je to tak? No tak já to musím jako trenér, nebo když někdo přijde po mně, pojímat jako, že fakt, de facto je kontrakt. 2 roky je vlastně, se podepisují smlouvy na 2 roky, ono to má formu hostování, ale když je v takovémhle časovém horizontu, tak mi to přijde jako přestup skoro, jako dvouletý přestup. Jako, takže to není špatný. No. Mílim se? Ne. Takhle tady se každý bojí něco říct. Kor teďka po těch oslavných odách tady. Já vidím, že i ty jsi dneska. Ne, ale dává tomu hlavu a patu. Každý trenér chce mít vlastní hráč. Jmenově. Ale tohle to už má charakter pomalu přestupu. Ano, jako. Já jsem neviděl nikdy, nepamatuju si hostování na 2 roky. Ty se to trošku rozmáhá. To asi musí teda teď začínat, protože většinou to je na půl roku nebo na sezonu max, ale na 2 roky hostování se fakt jako nepamatuju dlouho, že bych někde viděl.
Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.